Jdeme. Čau, já vás zdravím u dalšího videa, kde bychom rádi oba ukázali, jak se rveme. Mělo by to mít větší počet lajků než videa předtím. Teď to už bylo. Ovšem, tohle je takové speciální video pro Tomáše. Ty vole, já zapomněl. No to je jedno. Tak budeme se v tomhle díle rvát my dva s ním, jo? Můžete napsat do komentářů, komu fandíte, moc by nás to zajímalo. Jo. Hodně by nás to zajímalo, napište mi to do Jasně, komentářů. že napíšete rádi. Napište mi to, jo? Skvělý. Vidíte, vyhrávám, jsem jednička. Mám to můžeš stopnout? Neroztrhej mi nový tričko. A ty mě neroztrhej starý tričko. A potom se na to koupím. Počkej, vstanem zas. Tohle už je jenom bod. Počkej, 3. Počkej, koukej se do videa. Ať to tam je vidět. Můžete napsat do komentářů, kdo je lepší. Aha. Vidíte, vyhrávám já. Jinak Vašek je takovej trapnej amatér v praní, jestli vás to zajímá. To vidím, jak jsem trapný amatér z praní. Nezávidí mě. Tady to je spíš trapný amatér z praní. Ty jsi trapný amatér z praní prádla. No a ty zase Bobku. On se jmenuje Bobek. My tam nejsme vidět. Vidíte, vyhrávám opět já. Vidíte? Vidíte, jak prohrává? Opatrně, kluci. Vidíte, vyhrávám já, co? Jsem jednička. Ne, ještě ne. Tak když ještě ne? Neškrtně. Volně roztrhá starý tričko. Je ty zase. No.